A hodně skopl s tím ponožky. Teda doufám, že budou. Základ je vlastně moje noha, to jsem si udělala střih, takhle potom to vypadá. Všechno jsem, všechny rozměry, co jsou tady namalované, jsem násobila koeficientem 1,6. Takže když tak, tak to ještě nějak přepíšu nebo to přiblížím, aby to bylo dobře vidět. Pracovala jsem s mykanou vlnou. Zelenou, ostro růžovou a šátkem. Je to taková fáčovina, nevím přesně. Nenašla jsem místo, co to je. Tak, já už jsem na fázi, kdy začínám plsti, jenom abyste viděli, jak to vypadá. Ta ponožka je vlastně, má tu patu, toto je pata, tady to podložení vlastně, kde jsem to pokládala, tu vlnu, aby se to nespojilo, takže to by pak měla být volná vlastní noha a výška. Doufám, že se to ještě pořádně zaplstí a zmenší. Takhle to vypadá, že jsou strašně veliký. No, oni taky jsou, ale ne až z tak velký, jako jsem viděla na internetu, tam teda byly obr ponožky. Tak jo, tak já jdu zpracovávat. Budu to mnout. Přes síťku vlastně se to začistuje. Mídlem, vodou, tak vám ukážu výsledek. Že k tomu potřebuju obě ruce. Takhle se to dělá špatně. Tak mám na ukázku, tak zatím a tak vám je ukážu. Doufám, že budou ke koukání.